Ano. No, on to má tu atmosféru, se mi zdá takovou, víš. Je to krásné. Zasvahuj si! Překop se pořádně, není pořádně překopený. Ne, Neletěl ještě. Tyjo, jsi mohl zasvahovat, co? Ne? Aha. Je tam trošku horko a to já už teďka cítím, že to není úplně ideální pouštět takhle člověka poprvé na stránku do těch podmínek. Nicméně pořád si myslím, že to ještě jde. No, to mi přijde už jako strašně pěkné. Ty vogo. To se mi normálně stoupá. Jsem mu právě přesně říkal, že když budeš furt stoupat, tak se neboj, že tě to nepustí dolů. Jo. Teď se bojí, že ho to nepustí dolů. Ano, ale já to tak doufám. Ty vogo, ten se má. Já chci taky. Pojď rychle. A jinak ti můžu